Příběh, který nám za okamžik bude vyprávět publicista Stanislav Motl, není sám o sobě drastický ani záměrně emotivní. Je to dokonce příběh svým způsobem neexkluzivní. Je totiž všeobecně známo, že jen u nás v Česku ročně beze stopy zmizí několik desítek lidí. Mnozí z nich navždy. Už hodně dlouho, a snad nebudu nařčen z planého optimismu, když řeknu, že zatím. Mezi takové patří i hlavní postava 10. pořadu Stanislava Motla. Stopy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Requiem pro Pavlínu. Pokaždé, když slyším tuhle píseň Jiřího Smrže v podání českobudějovické skupiny Minisengři, vybavím si festival tramské, folkové a country hudby Porta, vybavím si úplně nabitý plzeňský amfiteátr a především tu nádhernou, štíhlou, dlouhovlasou dívku, která tu píseň tehdy zpívala. Jmenovala se Pavlína Braunová a bylo jí sotva 23 let. Byl začátek července 1988 a nikdo z nás, kteří byli takřka omámeni přímočarým a altově zabarveným hlasem té zpěvačky, netušil, že o pouhé 4 týdny později tato krásná dívka beze stopy zmizí. Jak mraky obloze, jak mlha hladině, jak vítr osyká, jak hvězdy noční tmě. Byl jsi mi nevěrný a já nevěrná, ty jsi šel za jinou, já s jiným ležela. Slunce mi jsi mi byl, bez slunce nejistím, hladem jsi mi byl, neživ se z nich vím. Po Pavlíně Braunové zbylo pár fotografií, pár televizních záběrů, zhruba 19 natočených písní a jedno nevydané CDčko. A pak hlavně vzpomínky. Vzpomínky na neuvěřitelně muzikální a vnímavou dívku, která svého času zazářila na folkovém nebi jako opravdový meteor, ať už hrála s kapelou Freska, Sem tam, nebo s Minisengry. Jak ji vnímá hudební publicista Jiří Černý? Zdálo se, že to byl nejen zajímavý hlas, ale zvláštní projev. Ona nikoho nekopírovala, to se nedalo říct. Ona je to buď trochu Joplinová, nebo trochu Baezová, ne. Ta byla vždycky sama za sebe. Otevři deštník nad mým srdcem, neříkej zítra udělí. Svědkem uměleckého vzestupu Pavlíny Braunové byl rovněž Jiří Smrš. Uznávaný folkový tvůrce a interpret, tenkrát člen skupiny Minisengři. Byl to právě on, kdo pro Pavlínu napsal řadu písní. Jedna z nich se jmenuje Navždy. Řekl jsem navždy a myslel tím tak mnoho, že miluju nyní. Napsala toho víc, ale jednu písničku udělala se Sem tamem a ta písnička se dostala i do finále autorský Porty v 88.
písnička se jmenovala Čisté víno. Spolu jsme napsali jednu písničku na Ostřínože a tak vím, jak ohromně bystře dokázala přemýšlet a reagovat v těch textech při tom psaní. Další, kdo Pavlínu Braunovou má stále v paměti, je i první dáma českého folku Pavlína Jíšová. Vzpomíná na ní jako na poněkud záhadnou, ale velmi talentovanou dívku. Vzpomíná také na její vášeň pro autostop. Já jsem s ní a stopem tuším tak 3 týdny předtím, než ona zmizela. A Pavlínu tenkrát jsme vyhodili někde v táboře, ona mířila na Strakonice a já jsem jela do Budějovic. Přiznám se potom, že když Pavlína zmizela, tak já už jsem od té doby stopem nejela. Jsem v malém parku před nevysokým domem, nedaleko výpadovky ze Strakonic do Českých Budějovic. Nejsem tu sám. Spolu se mnou je tu také kriminalista Miroslav Předota. Nyní se nacházíme před domem, kde Pavlína Braunová, pohřešovaná, bydlela a odkud dne 6. srpna 1988 v ranních hodinách odchází na vlakové nádraží s tím, že pojede do Českých Budějovic. Pavlína Braunová žila tehdy ve Strakonicích u své babičky. Z domu odešla v 8 hodin 30 minut ráno. Vlak na České Budějovice odjížděl o 15 minut později. Kriminalisté však usuzují, že dívka využila, jako mnohokrát předtím, autostop. Mluvčí strakonické policie Jaromíra Nováková ještě doplňuje. Měla odjet do Českých Budějovic, kde se měla setkat se svojí hudební skupinou Minesengři a poté po zkoušce v Českých Budějovicích měli odjet na Lipno. Jak na tehdejší okamžiky vzpomíná další člen skupiny Minesengři Vojta Zícha. Takže jsme přijeli na Lipno a říkali jsme si, tak co je, jako ujelý vlak nebo je to nějaká srandička. Vlastně jsme koncert odehráli bez ní a pak teprve jsme začali mít nějakou paniku, co se děje, co se neděje. Vojtu Zíchu doplňuje Jiří Smrš. A pořád jsme si mysleli, že z nějakého důvodu mnohem banálnějšího nepřijel. No u ní to nebylo zvykem, že jo? Vůbec, no. Přestože žila, dá se říct, obzvlášť na tehdejší poměry divoce nebo svobodně, tak byla ohromně zodpovědná v té muzice. To by jako neudělala, že by jen tak nepřijela někam. Opět má slovo bývalý člen skupiny Minesengři Vojta Zícha. Takže jsme čekali do rána, že jo, a druhý den teprve jsme začali volat rodičům, což taky byl problém, protože vlastně nikdo z nás na ně neměl spojení. Hroznou dobu to trvalo, než se to asi dostalo na ty místa, kde to mělo být hned. No. Budeš-li nožem, vzduchem chci být. Budeš-li slovem, dravcem chci být. Slovem se tě dotknu. To nejsem už já. Tak proč pak teď mluvíš? Jsem ozvěna tvá. Listuji v kriminalistickém spisu, přesněji v pátracím svazku. Je tu podrobně popsán celý příběh záhadného zmizení Pavlíny Braunové. Jsou tu výslechy svědků, nejrůznější poznatky, včetně fotografií. V jednom místě čtu. Pátrání bylo zahájeno 10.8.1988. Pavlína Braunová měla na sobě hnědé boty, hnědé sandály Kristusky, modré rifle Lee Cooper, bílé ponožky, bílé tričko, krátký rukáv, kostkovaná halena, delší hnědočervené kostky, béžový podklad, černá taška cestovní se zipem. Jak je zjevné, pátrání začalo teprve až 4. den po Pavlínině zmizení. Pachatel, pokud nějaký byl, měl tady dost času na zametení stop. První pátrací relaci vyhlašoval v televizi tehdejší posel špatných zpráv, jak si s jistou nadsázkou říkal Miroslav Kučera. Případu zasáhl více než případy jiné. Proto se také příběh Pavlíny Braunové dostal do jedné z jeho knih. Když to pátrání bylo delší dobu neúspěšný, tak jsme byli hluboce přesvědčeni. Na pátračce jsme si říkali, tak Pavlínce se povedlo vrnknout. Ja? A já jsem tomu jako velice hluboce věřil. A dokonce v 89. roce na konci toho roku jsem byl přesvědčený o tom, že se každým dnem musí ta holka objevit, že prostě je. O tom, že se Pavlíně podařilo dostat do zahraničí, bylo přesvědčeno i mnoho lidí z jejího okolí a byli překvapeni, že se po listopadu 1989 neozvala, což přiznává i folková zpěvačka
a kamarádka Pavlíny Braunové, Pavlína Jíšová. Mysleli jsme si, že po revoluci třeba ona se nějak ozve sama, že třeba někdo unes do nějakého harému, ale nestalo se tak. Policisté se dostali do pomyslné slepé uličky, což svým způsobem potvrzuje i mluvčí policie České republiky ve Strakonicích Jaromíra Nováková. Byly vlastně spousta mimořádných opatření, věnovala se tomu velká pozornost a prověřovaly se všechny informace, které se nám dostaly do rukou. Jak zmije ve strání, tak jak v mém pláči smíš, jak lásku zrazenou v cizích postelích. Nehledej mě tam, kde já tě nehledám. Odletět, jak tě léta nechává, nepřibíjej má křídla v tajnosti. Na vrata domovní rezavými dřeby žárlivosti. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Po listopadu 1989 se do pátrání po Pavlíně Braunové zapojili také senzibilové. Ti postupně vytipovali několik míst, kde by prý tělo pohřešované dívky mělo být. Jedno z těch míst bylo i tady, kde se teď nacházím, u Hluboké nad Vltavou. Ale ani v tomto případě se tvrzení senzibilů nepotvrdila. Jak jsem si mohl přečíst v pátracím spisu, policisté předpokládají 4 verze Pavlinina zmizení. Více mi o nich řekne opět kriminalista Miroslav Předota. Jedná se o verzi, že se zdržuje teda na nezjištěném místě. Pak je další verze, že teda byla obětí násilného trestného činu. Další z verzí byla, že teda mohla spáchat sebevraždu nebo mohla jít o nešťastnou náhodu. A jako poslední verze byla, dá se říct, emigrace do zahraničí. Samozřejmě se o tom mluvilo, proto se využívaly veškeré prostředky k tomu. Dřív samozřejmě to nešlo, ale po tom roce 89, kdy začal fungovat Interpol, takže se dělaly různé prověrky i v cizině, co k nám přišly poznatky a také všechno bylo negativní. A tak Pavlína Braunová zůstává nezvěstná. I po 20 letech. Nepotvrdilo se zatím ani to, že by byla proti své vůli zavlečena třeba do některé z arabských zemí. Nikde žádná stopa. Nad jejím osudem se stále vznáší tajemství. Ostatně tajemství patří k jejímu nekonvenčnímu a zajímavému osudu. Potvrzuje to ostatně i její kolegyně, zpěvačka Pavlína Jíšová. Pavlína Braunová byla taková tajemná osoba a něčím mě vždycky strašně přitahovala. Já vlastně do dneška nevím, jaká pořádně byla. Myslím si, že se třeba ani neuměla moc radovat, ale v každém případě jsem s ní zažila pár příjemných chvil. Pavlína Braunová zaujala rovněž, jak už o tom ostatně byla řeč, hudebního publicistu Jiřího Černého. Ona měla doma tolik básnických sbírek zajímavých, především moderní poezii, novelistiku anglosaskou, desky, že ona by mohla z fleku třeba dělat několik výtečných rozhlasových pořadů. Před tou holkou podle mého soudu jako bylo otevřeno několik bran, kterými mohla teda vejít do světa české kultury. Všechno, co získal, je to, co zkuš měl. Tak se marně ptáš, kde skončit máš svý toulání. Můj táta býval inženýr, můj brácha taxikář, a já ve tvaru mraků poznávám tou tvář. Tak se marně ptáš, kde skončit máš svý toulání. Přestože kvůli muzice opustila vysokou školu, stále se vzdělávala. Ti, kteří dobře znali, vyprávějí, že byla až extrémně inteligentní. Měla fenomenální paměť. Hodně četla. Knihovna, kterou u strakonické babičky měla, obsahovala takřka 300 knih. Od dějin umění přes Goethe, Hallase, Holena, Březiny, Rimbauda, Apollinéra, Prévera, Okudžavu, Bulgakova,
Bábela, Bela. Některé svazky ve francouzštině, němčině či angličtině. Učila se cizí jazyky, hltala nové a nové vědomosti. Žila rychle, spěchala, jakoby podvědomě cítila, že nemá moc času. Žila tak, jako kdyby každý příští den měl být dnem posledním. Ovšem její život byl přinejmenším dost složitý, což potvrzuje opět Pavlína Jíšová. Byla divoká, já si myslím, dokonce, když jsem mluvila s některými muži, svými kolegy, tak oni říkali, že se jí trošku jakoby báli. Bylo tam něco, čím provokovala velkýho, ale zároveň jakože se udržovali odstup a málo kdo se k ní dokázal přiblížit blíž. Asi ti, co se k ní přiblížili blíž, tak to byly veliký osobnosti, aby to dokázali zvládnout. Pavlína Braunová byla opravdu, jak mi pověděla Pavlína Jíšová, divoká. Byla svérázná, osobitá, bytost neobyčejně mnohovrstevnatá, složitá. Jak ostatně říká i Jiří Černý. U té Pavlíny bych si troufal typovat, že s ní to soužití nebylo snadné. Ona na jedné straně měla spoustu těch uměleckých literárních zájmů, na druhé straně asi byla vznětlivá, taky to, co jí bavilo, na co měla chuť, to zřejmě okamžitě provedla. Když tobě končí víkend a pro mě začíná, tak všechno, po čem toužíš, vypadá do klína. Horký ruce mužů, krásný tvář žen, občas kde jsi za plotem. Když v blátě končí láska, pro mě začíná, a všechno, po čem toužíš, mi padá do klína. Jsem svá a patřím světu, ty noce mění v den, zní hodčas, kde jsi za plotem. Já smím dovnitř a ven, já smím dovnitř a ven, já smím dovnitř a ven, zní hodčas, kde jsi za plotem. A opět se dostáváme, vzhledem k tomu, co o Pavlině řekli například Pavlína Jíšová a Jiří Černý, k jisté její zálibě. Zálibě, která Pavlínu Braunovou dost bavila. Byl to autostop. Tohoto romantického, dobrodružného, ale pro dívku leckdy hodně riskantního způsobu dopravy využívala opravdu velmi často. Jak to ostatně potvrzuje i Jiří Smrš. Bavili jsme se o tom a ona říkala, že nemá strach, že navíc má promyšlený, co by udělala, kdyby třeba byla přepadená jako na tom stopu takovým nějakým tím způsobem, ze kterého asi všechny holky mají strach, tak to měla vymyšlený. No. Takže zřejmě, pokud se to opravdu stalo na tom stopu, tak to bylo úplně jiné. Když tobě končí víkend a pro mě začíná, tak všechno, po čem toužíš, mi padá do klína. Horký ruce mužů, krásný tvář žen, sní hodčas, kde jsi za plotem. Já smím dovnitř a ven, já smím dovnitř a ven, já smím dovnitř a ven, hodčas, kde jsi za plotem. Já smím dovnitř a ven, já smím dovnitř a ven, já smím dovnitř a ven, sní hodčas, kde jsi z duše mý. Stal se Pavlině Braunové osudným přece jenom její oblíbený autostop? Ale že toho rána 6. srpna 1988 šla opravdu stopovat, je sice velmi pravděpodobná hypotéza, ale pořád jen hypotéza. Svědek, který by tehdy na silnici třeba jen viděl, se nikdy nepřihlásil. A co například také vzpomínky jejich nejbližších na to, že poslední dny před svým zmizením se zdála být smutná, jako by něco hodně tížilo, jako by se něčím hodně trápila, jako by měla s někým nebo něčím nějaký vážný problém. A z jiné strany, co když Pavlína přece jen stále žije? Dosud přece existují ve světě země, ve kterých, pokud je tam žena držena proti své vůli, má minimální šanci dát o sobě jakkoliv vědět. Kde je tedy pravda? A co tomu říkají policisté? Je pro ně případ po 20 letech uzavřen? Kriminalista Miroslav Předota to odmítá. Pátrání furt pokračuje. V roce 2006 ještě jsme nechali izolovat DNA od matky pohřešované, nechávali jsme ho srovnávat s databází mrtvol nezjištěné totožnosti. Toto vyšlo taky s negativním výsledkem a v
případě, že by se kdokoliv ozval dál a dal by jakoukoliv informaci, takže bude se na této pracovat a bude se prověřovat. Jenomže, co když ale existují jisté okolnosti, které policisty možná ani nenapadly? Posuďte sami. Pouhé dva dny po zmizení Pavliny Braunové zmizely, tentokrát v sousedním Západočeském kraji, další dvě stopařky. Byla to náhoda? A nebo je tu přece jenom nějaká souvislost? Když se nyní dívám na fotografie obou zmizelých dívek, Ilony Vavříkové a Lenky Mužíkové, které stopovaly pouhých pár desítek kilometrů od místa, kde měla zmizet Pavlína Braunová, tak vidím podobné typy a podobně byly, jako ona, vyznavačky trampingu a folkové hudby. Kdo ví, zda a hlavně jak policie tuto variantu vůbec prověřovala. Kam se tedy poděla ta pozoruhodná dívka? Co se stalo s Pavlínou Braunovou? A proč je kolem ní stále tolik tajemství? Dejme slovo opět kolegovi Pavlíny Braunové ze skupiny Minisengři a autorovi většiny písní, které zpívala, Jiřímu Smržovi. Spíše pro mě někdy záhadou smysl takhle krátkého života, tak intenzivního a těch zákonitostí, které kolem takovýhle životu bývají. No, že jsou to životy lidí, kteří hořejí a nejde hořet a neschořet. No. Jak mlhá hladině, jak vítr osyká, jak hvězdy noční tmě. Byl jsi mi nevěrný a já nevěrná. Ty jsi šel za jinou, já s jiným ležela. Slunce mi si nebyl, bez slunce nejistím. Hladem jsi mi byl, neživ se z nich vím. Čas běží a vzpomínky blednou. A pouze jedno natočené CDčko, nazvané příznačně Bílé místo, které dnešní hudební vydavatelé zřejmě už ani nezajímá, připomíná jeden neobyčejný talent, jeden neobyčejný a nadějný život. Jak zmije ve strání, tak jak v mém pláči smích, jak lásku zrazenou v cizích postelích. Nehledej mě tam, kde já tě nehledám. Nech mě odletět, jak tě léta nechává. Přibíjej má křídla v tajnosti, na vrata domoví rezavými hřeby žárlivosti. Končil 10. díl cyklu Stopy, fakta, tajemství.